I když tomu počasí nenasvědčuje, technická správa komunikací vstupuje do další zimní sezóny. V případě sněhové nadílky jsou připraveny desítky vozů, které mohou okamžitě vyjet do ulic. Hlavní dodavatel technické správy komunikací pražské služby má připravenou těžkou i lehkou techniku. Vozy mohou vyjet hned z několika stanovišť rozmístěných po Praze. Celkem je připraveno na první pořadí 72 vozidel, která vyjíždí na základě pokynu dispečníku technické správy komunikací. V případě, že je potřeba, tak je připraveno dalších 51 menších vozidel na druhé a třetí pořadí. To jsou typicky vilové čtvrti, případně sídliční komunikace. Do terénu letos vyrazí na 1400 lidí, kteří se budou starat o chodníky a přístupové cesty. Dohromady se všemi řidiči bude v zimní sezóně odklízet sníh kolem 2000 pracovníků pražských služeb. V dostatečném množství je připraven i posypový materiál. Používá se směs chloridů. Jeden chlorid je klasická, řekněme, kuchyňská sůl, abych to řekl laicky. A druhá složka je chlorid vápenatý v tekuté podobě, které ty sypači umí smíchat těsně předtím, než ho aplikují na vozovku. A tahle ta technologie dokáže zredukovat množství posypového materiálu až o 60%, což je velmi významné množství. Technická správa má plán zimní údržby komunikací rozdělen do několika pořadí, a to podle důležitosti a frekventovanosti komunikací. Technická správa komunikací spravuje přes 2200 km silnic, z toho je 1300 km udržováno v prvním pořadí. A zbytek je ve druhém a ve třetím pořadí. Potom spravujeme nemotoristické komunikace, což jsou chodníky, cyklostezky, těch je 800 hektarů ve správě technické správy komunikací. Na 7 místech Prahy jsou také rozmístěny automatické postřiky, které reagují na počasí a na vozovku rozstřikují protinámrazový roztok. Trysky jsou například na ulici Wilsonově, na Jižní spojce nebo na Vysočanské estakádě. Jan Varga, Televize Praha.